Varování. Jste-li silný kuřák, dále se nekoukejte. Mohli byste si pak myslet, že si dělám srandu i z vás, a to bych vážně nerad. Zářez z kamení. K dnešnímu videu mě inspiroval jeden článek na serveru Lidovky.cz, který s titulkem hlásá, že Zeman vykouřil už 500 000 cigaret. Zřejmě slušný oddíl. 500 000 cigaret. To znamená, že kdybych kouřil jednu cigaretu za sekundu a začal právě teď, tak musím kouřit 6 dní v kuse, abych ho dohnal. Ale vlastně to by vůbec nešlo, protože mi ještě nebylo 27 a tudíž cigarety mají škodlivý vliv na můj organismus. Jsem ještě nedovyvinutý. Zřejmě slušný oddíl. Nicméně, když se na to podíváme z finančního hlediska a s dnešní cenou cigarety, tak je to zhruba 10 prezidentských výplat, což znamená, že teďka v říjnu, až mu přijde výplata, bude mít skoro vyděláno na všechny svoje cigára. Ale taky víme, že tady je nějaká spotřební daň na cigarety a ta z 500 000 cigaret činí asi 1 000 000 korun, což znamená, že mohl třeba si koupit nový auto, anebo já nevím, flašku vína, i když mega za flašku vína, to je ještě furt dost málo. Zřejmě slušný oddíl! Taky má radost z nové dýmky, co dostal někde darem. Otázkou je, já už jsem dýmku tady v české politice někde viděl, nevíte náhodou kde? A taky by mě zajímalo, z čeho ta dýmka je. Třeba ho chtěl někdo velmi chytře otrávit. Takže ve výsledku stejně zůstane do cigaret a já osobně doufám, že se dočkáme milionu. Zřejmě slušný oddíl! Jenže milionů už se asi nedočkáme, protože nedávno u něj byla chemická jednotka lékařů a tam mu srazila dávky cigaret i alkoholu, takže nebudou žádný dvě kratky denně, bude jenom mít jedna a to je málo a to mega nestihne. A to, že díky tomu bude žít díl, je vlastně úplná blbost, protože jeho organismus už byl vyvinut, když začal kouřit a tedy mu neškodí ani dým, ani tabák, ani nic jinýho. No ostatně, viróza taky zamotává lidem hlavy tak, že padají pak ze schodů, že? Zřejmě slušný oddíl! A nejen česká média si tohle všímají. Jeden německý deník napsal, že Zeman během 30-minutového interview vykouřil 3 cigarety, což dělá zhruba 1 cigaretu na 10 českých minut. A to znamená, že náš prezident nás naprosto skvěle reprezentuje v kouření a mohl být na olympiádu. Já jsem pro, co vy? Ať náš stát skvétá! Zřejmě slušný oddíl! A na závěr bych chtěl jenom říct, že příští díl se trochu opozdí. Budu totiž sedět ve volební komisi a to znamená, že další díl bude až v neděli. Takže ahoj! Jestli chcete vědět o dalších nových videích, klikněte vpravo nahoru a dejte mi odběr. Za každý like i koment budu rád.